Toto jsou rodiče malé Adélky, která se narodila nevidomá. Mají obtíže s přijetím této skutečnosti a neví, jak tuto situaci řešit, nejsou na ni připraveni. Děťátko si velmi přáli, ale nenapadlo je, že se může narodit se zdravotním handicapem a neví, co všechno to obnáší. Na doporučení lékaře skontaktují sociálního pracovníka střediska rané péče a domluví si s ním schůzku. Na prvním setkání sociální pracovnice rodičům poskytne podporu a základní informace o tom, co jejich situace obnáší. Poskytne jim sociálně právní poradenství a informace o tom, na koho se mohou dále obrátit, například terapeuti, lékaři, psychologové. Dále jim předá informace o vhodných pomůckách a didaktických hračkách, které mohou v péči o Adélku využít, informace o existenci sociálních dávek, na které mohou mít nárok, a informace o své pomocných skupinách, kde se mohou setkávat s jinými rodinami s podobnými zkušenostmi a mohou zde získat doporučení a zkušenosti ostatních rodičů k péči i psychickou podporu. Sociální pracovnice sdělí, že existují i rodinné skupiny nebo centra, ve kterých rodiče sdílí své zkušenosti a radí se s dalšími rodiči v podobné situaci. A poradce jim ukazuje další možnosti podpory. Také je informuje o existenci stimulačního koutku se zrakově výraznými podněty, kde dítě může pasivně stimulovat zrak. V takovém koutku je spoustu světýlek a černobílých obrázků, ale i věci jako vařečky, naběračky a podobně, které si dítě nemůže zrakem samo nalézt. Rodiče mohou svůj domov upravit tak, aby se Adélka cítila dobře, někde mohla odpočívat a jinde se rozvíjela. Sociální pracovnice také promluví s Adélčiným starším bráškou Dominikem, jak celou situaci vnímá, protože ani pro něj nemusí být situace snadná a může mít plno otázek. U každého klienta je důležitý individuální přístup. Každá rodina je jiná, každé dítě je jiné. Hlavní je neztrácet naději.